ráno. Já vás tady všechny vítám a jako opravdu kvituji s povděkem, že je tady víc rodinných příslušníků, a nevím, jestli to není poprvé, než pacientů samotných. A to je dobře, protože my si myslíme, že nejenom pacient, ale i rodina má dostat informace. A samozřejmě vy se na všechno můžete zeptat ošetřujícího lékaře, ale my dobře víme, a sami to zažíváme, když jde o nás, že člověk v té ordinaci je v určitém stresu, jako by na něj něco skočilo, zapomene všechno, co si připravila, pokud si to nenapsal na papír, tak vyjde z té ordinace a za čtvrt hodiny řekne, aha, já jsem zapomněl na tohle, na tohle, na tohle, jsem se nezeptal a někdy to udrží do příště a pak si to fakt napíše, někdy ne a Někdy udělá to, co samozřejmě v dnešní době dělá kde kdo a pořád, a to je koukne na internet. Já chci úplně předem říct, že to je věc, která je opravdu nebezpečná, protože na internetu není žádná kontrola toho, jestli dostáváte informace, které jsou věrohodné, jestli jsou to informace, které vám neublíží, protože někdy čety nezodpovědných lidí, kteří je dají na internet, mohou někoho hodit do takové deprese, že si řekne, no tak to vlastně nic nemá cenu, nemá cenu léčba, nemá cenu nic dělat a může to vést i k poškození zdraví. A tohle to si nepřejeme, proto samozřejmě pacientům dáváme do rukou i materiály, kde jsou internetové stránky, na nichž naleznou věrohodné informace, ale znáte to, člověk googluje a to, co na něj vyskočí první, je to, co vlastně může být úplně špatně. Takže proto jsme rádi, že jste tady, protože tady se můžete na cokoliv zeptat a my jsme vám zcela k dispozici. Aby pro ty z vás, kteří tyto základní údaje nikdy neviděli, tak my v dnešní době už s jistotou považujeme roztroušenou sklerózu za autoagresivní neboli autoimunitní onemocnění. To slovo znamená, že vlastně imunitní systém reaguje proti vlastní tkáni, místo aby ji rozpoznal a chránil. A to je podstatou spousty chorob. Bylo to rozpoznáno jako podstata spousty chorob, o nich jsme ještě před 30 lety nevěděli, co je jejich podstatou, jejich hlavním rysem. Bohužel žijeme v zemi, kde je hodně roztroušené sklerózy. My se blížíme tou prevalencí, to znamená počtem obyvatel nemocných na 100 tisíc, se blížíme zemím s nejvyšší prevalencí na světě, to znamená Skandinávie, Velká Británie, Kanada. A je to možná dáno tím, že se tvrdí, že až 60% naší krve je s geny. A Další samozřejmě etnikum, které je trošku zodpovědné za roztroušenou sklerozu, jsou zřejmě vikingové, ale protože nikdo neví, co to jsou vikingské geny, jenom se ví, že vikingové se dostali až do Číny a tam, kde se dostali, tak máme ty obrázky těch vysokých zrzavých, fousatých mužů, kteří tam samozřejmě zanechali své geny, tak tam jsou i větší klástry roztroušené sklerozy. Ročně diagnostikujeme asi 700 až 1000 lidí v téhle republice, což je také relativně hodně. Všichni čekáme, že se to nějak zlomí a bude to trochu lepší, ale zatím to tak úplně nevypadá. Je to choroba mladých lidí, to asi všichni víte, když se podívám tady na to publikum, tak to vlastně jsou všechno mladí lidé. Máme samozřejmě, to je ten vrchol Gaussovy křivky, máme samozřejmě děti a máme samozřejmě lidi, kteří jsou diagnostikovaní po 50. roce života. Ale tam je trošku složitější takzvaná diferenciální diagnostika, to znamená odlišit to od něčeho, co se spíš v tom věku vyskytuje. Poměr mužů a žen se mění. Před takovými 50 lety to bylo skoro 1 ku 1, nebo 1,2, 1,3. A teď už je to skoro 3 k 1. Je na to samozřejmě řada teorií, a některé z nich si probereme při těch zevních faktorech, které mohou přispět k vývoji roztroušené sklerózy. Je tam určité genetické pozadí, ale pozor, není to choroba, která se dědí jedním genem. Těch genů je minimálně mezi 20 až 100, a to s různou silou, s jakou do toho můžou mluvit. Rozhodně se nedědí choroba jako taková, dědí se ale určité nastavení imunitního systému, které je spíše schopné právě tomu vlastnímu tělu prezentovat ty vlastní antigeny, proti kterým pak ten imunitní systém reaguje. To znamená sklon k autoimunitě. Ten se dědí. Někdy máme tři generace a v každé generaci je jiná ta autoimunita. Ale máme samozřejmě i jednu rodinu, kde jsou tři generace pacientů s roztroušenou sklerózou. Ty zevní faktory ale hrají větší roli. Většina našich pacientů přichází a nemá nikoho nemocného v rodině. A ukázalo se to, nebo víme to proto, že když se podíváme na soubor jednovaječných dvojčat, tak tam jenom 30% těch dvojčat, které když jedno onemocní, tak to druhé má jenom 30% šanci onemocně také. To znamená, že za 70% všeho jsou zodpovědny zevní faktory. Přestože jednováčná dvojčata mají stejný genom, stejnou genovou výpavu. V současné době tu chorobu nelze vyléčit, ale lze přece jenom docílit toho, že u mnoha pacientů se ten průběh zastaví nebo při nejmenším zpomalí. A to je naším cílem. To je něco, co jsem já před těmi uh, 38 lety, když jsem nastoupila k profesoru Jedličkovi do Krče, vůbec neviděla. My jsme měli plné oddělení lidí, kterým bylo kolem 40, byli proleželí, nemohli chodit, nemohli často i polikat. Takže to je dneska už minulost a my jsme tomu hrozně rádi, já jsem tomu osobně hrozně ráda, že jsem celý tento vývoj viděla, celý ten příchod těch nových léků a boj o to, aby byl dostupný i pacientům v zemích, kde není ten hrubý domácí produkt moc velký. To, co je ale zásadní pro to, aby ten průběh choroby se mohl změnit, je to, že uděláme rychle diagnostiku a rychle zahájíme léčbu. Rychle tady nemyslím v průběhu dnů, ale když ztrácíme měsíce, už ztrácíme něco. Když ztrácíme roky, je to už špatně. Tady jenom. Data z takzvaného atlasu MS, kde se ukazuje, kde je kolik té roztroušené sklerozy. Ty červené oblasti jsou ty s tou nejvyšší prevalencí, jak jsem říkala, Kanada, Velká Británie, Skandinávie, a my se k nim bohužel hodně blížíme. Jsou samozřejmě místa, kde to vůbec není známo, kde nemáme data, protože se tam takovéhle zdravotnické informace nezbírají. Takže třeba v Africe, Jednak je to na rovníku, tam ty lidi ohrožují infekční choroby, a jednak tam není zdravotnictví na té úrovni, aby sbíralo data o tom, kolik je choroby, která se vyskytuje jenom u 200 lidí na 100 000 obyvatel tady a tam možná u 20 lidí na 100 000 obyvatel. Co se děje v mozku pacienta s roztroušenou sklerózou? Je to zánětlivé onemocnění? ale není tam nalezitelný ani bakterie, ani virus, čili je to takzvaný aseptický zánět, kde nacházíme ložiska toho zánětu na magnetické rezonanci, která můžeme vidět. Dřív to samozřejmě viděl jenom patolog, ale s příchodem magnetické rezonance kolem roku 89 do naší republiky, tak to je opravdu něco, co nám strašně pomohlo, protože do té doby bylo spousta lidí, kteří měli pocit, že spousta těch příznaků je jakoby neúplně věrohodných a, nebo že to je cévní onemocnění a podobně. Kolem cév se to děje. Tohle to je maličká céva, tady je zánět kolem cévy, tady jsou menší ložiska. Čili céva v tom hraje roli. Někudy ty imunitní buňky musí do toho mozku vstoupit a vylézt do té mozkové tkáně. Ale to není to nejhorší. Se zánětem bychom si uměli poradit. To, co se děje, je jednak rozpad mielínu. Tady je červený mielínový obal, který tady není, to je vlákno nervové, které má okousaný vlastně mielín to je obal, který vede k tomu, že nerv rychle vede vzruch. Čili máme ho rezervovaný pro ta vlákna, která musí rychle vést. Když šahnete na horká kamna, potřebujete rychle odtáhnout tu ruku. V zrakovém nervu máte tento mělín, tento druh mělínu, protože vy potřebujete zachytit vzorným poli, když se na vás něco řítí. Teď auto, dřív tygr, tak potřebujete rychle zareagovat. Nemůžete čekat, až to přiběhne k vám. To, co je ještě horší, než je ztráta mielínu, protože ten se relativně umí dotvořit a konec konců to vlákno, pokud přežije, tak umí vést i bez něj. Není to teda nic moc, ale dokáže to nějakou dobu. Nejhorší je to, když se to vlákno přetrhne. To je podklad invalidity, trvalé. A my naštěstí všichni máme asi 40 rezerv v mozku. Takže nějaká vlákna můžeme ztrácet, ztrácíme je, všem nám ubývá mozek. Ale je to relativně menší rychlostí než pacientům s roztroušenou sklerózou, protože tam se k tomu přidává ten zánět. Takže čím víc těchto vláken se ztratí, tím hůř. Čili o to se ten mozek rychleji smršťuje a ty nejúčinnější terapie v současné době vlastně zpomalují to smršťování, tu atrofii mozku. Takže ty považujeme za budoucnost a za to, co je pro pacienta nejlepší. Výsledkem naléčeného zánětu, jak jsem říkala, je opravdu ztráta té mozkové tkáně, což vidíte tady i bez všelijakých sofistikovaných měření. Máme na to softwary dneska, kdy jsme schopni to měřit, ono jde totiž o 0,1 ročně třeba u zdravých osob, o 1 u pacientů s roztroušenou sklerózou nebo o 0,5 nebo taky o 1,5 a to samozřejmě okem nevidíte. Tohle to je 5 let, 10 let, 18 let a je to pacient, který měl výraznou atrofy. To, jestli někdo mu ubývají ta vlákna, je zřejmě také trošku geneticky dáno, takže je potřeba si uvědomit, že to není u každého. Jo? Ale tohle je něco, k čemu ta choroba může vést. My víme, že ta choroba začíná dřív, než pacient má první klinický příznak. První klinický příznak se objeví někde tady. A my víme, že už předtím a často několik let se něco dělo. A pacient potom si vzpomene, že třeba byl víc unavený nebo častěji nemocný, nebo se mu nedařilo, necítil se dobře, měl depresi a nikdo nedovedl říct, čím to je. Tak to je zřejmě ta fáze která je vlastně subklinická. Nic, jako my nejsme schopni vyšetřit, pacient nepřichází s žádným příznakem. Pak přichází to období těch jednotlivých atak, mezi kterými se může ten pacient úplně uzdravit, jakoby, čili není na něm žádný neurologický nález, taky může zbýt samozřejmě něco po té atace, ale může se úplně uzdravit a přesto ubývají ty rezervy toho nervového systému. Jo? pozvolná, to ukousává. Takže myslet si, že když jako my není nic, že nepotřebuju léčbu, je omyl, který jenom nevidí tu fázi. Proto my dneska jsme rádi, že máme tu možnost, není to ve všech státech, že můžeme pacienta od roku 2009 léčit od té první ataky. Protože víme, že tím děláme přece jenom trošku prevenci, odchylujeme tu křivku fialovou, tak aby víc té mozkové tkáně zbylo pro další roky. Když se ty rezervy vyčerpají, tak dochází k tomu, že vlastně ty ataky už nejsou tak jako nápadné nebo tak těžké a už tam přibývá invalidita, protože rezervy jsou pryč. A samozřejmě se může stát, že když se udělá jedno velké zánětlivé ložisko na začátku, takže ta rezerva je v té dráze pryč rychle a zbyde něco hned od začátku. To se samozřejmě stát může. O to víc je důležité pak tu terapii zavést. Tady proto stádium v podstatě zatím nic moc nemáme. V současné době to vypadá, že budeme mít jeden, jeden, lék, ale neznamená to, že by šlo tohle všechno neléčit a začít léčit až tady. To tedy v žádném případě. Je potřeba pracovat na, tom, na té záchraně těch axonů, těch nervových vláken hned od začátku. Na rezonanci my vidíme víc aktivity na začátku a pak v průběhu choroby by se zavře ta bariéra mezi krví a mozkem a ten zánět si tam žije sám za tou bariérou a my už jakoby tou rezonancí toho moc nevidíme, výjima toho, že se ten mozek zmenšuje. Jaké jsou rizikové zevní faktory, jsem vám slíbila, že se k tomu dostaneme. Jsou dneska lidé, kteří tvrdí, že roztroušená skleroza je takovou speciální komplikací EB virové infekce. Takže EB virus, virus epstein barrův je virus, který je zaleco zodpovědný třeba za infekční mononukleózu, ale v podstatě 98-99% z vás má protilátky proti tomu viru, to znamená, že ho někdy potkalo. Nic vám nebylo, ničeho jste si nevšimli, možná jste byli týden unavený. A někdo z vás mohl mít EB virovou infekci. Horší, to znamená se zvětšením jater, zvýšením jaterních testů, těžkou únavou, ale to je relativně vzácné. Takže téměř všichni jsme potkali EB virus. To, co je zvláštní u roztroušené sklerozy, že ta odpověď imunitního systému na tento virus je zřejmě jiná. Je nějaká divná. To je tak asi hlavní slovo, kterým bych všechny ty vědecké poznatky schrnula, protože tady jsou vysoké titry protilátek proti EB viru, a je možné, že ten EB virus je odnesen do mozku a může tam ovlivňovat funkci imunitních buněk, které se tam objevují. Čili my víme, že EB virus v tom hraje roli a možná ještě nějaké další viry, ale o EB viru je toho známo nejvíc. Dalším faktorem je nedostatek vitamínu D. My žijeme v oblasti, kde bohužel půl roku je v podstatě všechna populace jakoby poddávkovaná nebo má nedostatečnou koncentraci vitamínu D v krvi a měl by to být takový pokyn pro veřejné zdravotnictví, aby D vitamin se podával všem, protože on se netýká jenom roztroušené sklerózy. On hraje roli ve spoustě chorob a i například v infekcích malých dětí, když chodí do školy, mají nedostatečné hladiny a jdou vám z jednoho infektu do druhého, protože na ně prskají ty ostatní děti ve škole, ve školce a to dítě vlastně nemá šanci se úplně uzdravit, ten imunitní systém nefunguje úplně dobře. Takže to, že podáváme téměř všem pacientům vitamin D, my ho samozřejmě měříme v té krvi, tu koncentraci, ale ta potřeba je daleko vyšší než to, co říkají lidé, kteří se zabývají osteoporózou. Ti doporučují těch 400 jednotek denně mezinárodních a my víme, že to je samozřejmě naprosto nedostatečné pro funkci imunitního systému. Takže my vlastně dáváme 2000 a více jednotek denně. Podle té hladiny a snažíme se ji nastavit tak, aby opravdu byla tou prevencí. Jak to víme, byly velké studie na amerických vojácích, kteří prostě, když nastoupí do služby, tak se jim odebírá pravidelně krev. Takže, když pak jednou něco vyvinou, tak můžete jít zpátky a podívat se, jaká byla hodnota v krvi, čehokoliv, co chcete. To se zjistilo i s tím e že ty protilátky vlastně jdou nahoru před tím, než se vyvine první ataka. A zrovna tak se ukázalo, že ti, co měli vysokou hladinu vitamínu D, tak měli daleko nižší pravděpodobnost onemocnit. Takže my víme, že ta vysoká hladina jakoby chrání. Proto doporučujeme i všem lidem, kteří mají roztroušenou sklerózu, pořizují si děti, aby ty děti měli dostatečnou hladinu jako ochranu, takový jako balans proti tomu, že zdědili nějaké imunitní pozadí, tak aby měli dostatečnou hladinu vitamínu D už v dětství. Zřejmě záleží i na tom dětství. Kouření to je takové téma, které, o kterém lidé neradi poslouchají. A my dneska víme, že pacient, který vyvine roztroušenou sklerózu, je ze dvou třetin kuřák, anebo vyrostl v prostředí, kde se hodně kouří. A když nepřestane v momentě diagnózy, tak má rychlejší progresy invalidity, znamená, rychleji se zhoršuje, má více zánětlivých ložisek v mozku, má rychlejší atrofy, rychleji se mu ten mozek smršťuje. A ještě navíc to kouření snižuje efekt léků, které jsou velmi drahé a které jsme schopni pacientům od pojišťovny získat. Takže tohle to všechno prostě takhle je. A že většina populace vůbec neví, že kouření je závislost, protože je to závislost jakoby sociálně přijatelná. Když se někdo válí ožralej v příkopu, tak to moc sociálně přijatelný není. Když by si někdo šlehnul pervitín na firemní schůzi, tak to taky není moc přijatelný. Ale to, že si jdete zakouřit, prostě přijatelný a všichni to respektují. A to je velký problém, protože lidé vůbec nevědí, co ten nikotín v tom mozku dělá. Že tam vlastně spouští pochody, které jsou úplně špatně při průběhu této choroby. A pacienti moc neradi slyší, že mají přestat kouřit. Taky to neumějí, přestože dneska už ta pomoc pro ně existuje. A je opravdu důležité tohleto zdůraznit, protože, jak říkám, ten efekt léků, které dostávají pacienti, je snížen tím, že oni pokračují v kouření. Takže nemůžou očekávat ten efekt, jako mají lidé, kteří tu, tu lifestyleovou změnu provedli. Další poznatky pocházejí z situace kolem potravy a našeho mikrobiomu. Mikrobiom je to množství bacilů, co máme ve střevě. To jsou naši kamarádi, kteří se tam během vývoje prostě dostali a hlídají funkce našeho imunitního systému, nejenom zpracování potravy. A my víme, že pacienti s roztroušenou sklerózou mají mezi těmito bacily bacily, které jakoby dělají průchodnější tu stěnu střeva a zvyšují pravděpodobnost, že se celý imunitní systém nastaví prozánětlivě. A proto je ta snaha i o různé diety. My víme, že určitě se dá ten mikrobiom manipulovat dietně a úplně nevíme přesně, jak a co doporučit pacientům s roztroušenou sklerózou, ale pravda je, že když je v té potravě příliš mnoho soli, tak to aktivuje ty prozánětlivé buňky, to je známo už laboratorně. A když ten člověk má příliš velký příjem kalorií a hlavně nasycených tuků a vede to k obezitě, takže ty obézní, zvlášť tedy mladí lidé mezi 15 a 20 lety, mají daleko větší pravděpodobnost vyvinout roztroušenou sklerózu. Nejdřív se na to přišlo na tlustých amerických pubertálních holčičkách, a pak teda jako nebylo vysvětlitelné, protože by se to nemělo týkat chlapečků. Takže se podívali do registrů skandinávců, kteří mají registry 50 let, a zjistilo se, že branci, to znamená chlapci kolem 19, kteří byli obézní, ještě navíc oni sledují i kondici, byli ve špatné fyzické kondici, tak z nich daleko větší procento vyvinulo v dalších 20 letech roztroušenou sklerózu, než ti, kteří byli štíhlí a měli dobrou kondici. Což je zase uh, určitý uh, mechanismus, jak dělat prevenci. Nenechte být děti obézní, dětská obezita roste všude na světě je to opravdu velmi nebezpečné, samozřejmě i z mnoha jiných důvodů, nejenom kvůli roztroušené skleróze. Otázka stresu je velmi často diskutovaná. Stres ovlivňuje mozek, ovlivňuje nadledviny. My víme, že samozřejmě dlouhodobý stres je horší než takový ten náhlý stres, který je krátkodobý. Ale to spojení stresu a roztroušené sklerozy není úplně vysvětleno. Ale sami víte, pokud jste pacienti, jak na stres reagujete. A my víme jako lékaři, že má smysl ten stres nějak manažovat. To znamená, lidé, kteří se snadno vystresují, by měli vyhledat psychoterapeuta a něco s tím dělat. Protože ve skutečnosti ono není příliš mnoho těch situací, které by byly tak život ohrožující, aby se z toho člověk musel stresovat. Takže doved si zorganizovat ten život trošku jinak a nahlížet na ty věci podle toho hodnotového žebříčku trochu jinak má nepochybně léčebný význam. Jak tu chorobu diagnostikujeme? My máme na to kritéria, která používají nejenom ten klinický nález, ale používají také magnetickou rezonanci a používají mozkomíšní mok. To je vyšetření, které se teď vrátilo do těch diagnostických kritérií. My jsme tomu velmi rádi, my jsme to nikdy nepřestali dělat, stejně tak jako německy mluvící státy a Skandinávie. A dneska jsme schopni u mnoha lidí udělat tu diagnózu vlastně ve velmi krátké době, pokud se dostaneme k termínu magnetické rezonance rychle. Což se samozřejmě s tím, že přibývají i soukromé magnetické rezonance, může ještě zlepšit. To, co hledáme na té magnetické rezonanci, jsou ty bílé fleky, které jste viděli na tom obrázku. Ty mají určitý takový distribuční význam, kde mají být, kolik jich má být, abychom tu diagnózu mohli udělat. A v mozkovýšně moku hledáme produkty těch imunitních buněk, takzvané oligoklonální pásy, kterých tam má být aspoň o dva více než v krvi, aby to byl průkaz toho, že se něco děje za tou bariérou krev-mozek, to znamená v tom kompartmentu centrálního nervového systému. No a samozřejmě musíme vyloučit všechny choroby, které by mohly lépe vysvětlit ty příznaky, které pacient má. Tady je jenom ukázka té rezonance, rezonanční, všichni rezonanční odborníci vědí, kde mají hledat ta ložiska, že jsou především kolem komor, že jsou také ale v zadní jámě, to znamená kmen mozkový a mozeček, že mohou být také v kůře nebo blízko kůry, mozkové a že mohou být v míše. To jsou nejčastější místa, kde ta ložiska jsou, takže nám dneska stačí, že jsou dvě ložiska v různých těchto lokalizacích k té diagnostice. Tohle jsou ty oligoklonální pásy, o kterých jsem mluvila. To tam hledáme. Jsou na to speciální metody, akreditované metody a hledáme tam také tuto buňku. Když je tam tato buňka, to je ten, kdo produkuje tyhle ty proužky. On neprodukuje proužky, oni produkují samozřejmě imunoglobulíny, které my pak na těch proužcích obarvíme a vidíme, že tam jsou. To je plazmatická buňka, jediná buňka v těle, která je schopná vyrábět protilátky a která v tom oskomíšně moku nemá vůbec co dělat. Vždycky je důkazem pro chronický zánět. Co může ta léčba ovlivnit a kdy ji podáváme? Tak za prvé, když se něco objeví akutně, tak vždycky používáme vysoké dávky kortikosteroidů. To je slovo, ze kterého pořád ještě mají někteří osypky. A je potřeba upozornit, že to jsou léky, které mnoha milionům lidí na světě zachránili život. A je potřeba jenom s nimi umět zacházet. To znamená, upozorníme pacienta na jejich vedlejší účinky. Pokud hrozí něco, dáme mu něco preventivně a jsme schopni tu dávku, kterou ten pacient potřebuje, to znamená většinou 3 až 5 gramů podat. Je celkem jedno, jestli jsou podány do žíly nebo jestli jsou spolknuty, protože jsou ve vodě rozpustné a tím pádem dostupné z jakékoliv tkáně. Je to trošku problematické úhradově, ale jinak třeba v Německu mají pacienti k dispozici 500 mg tabletky a mohou je spolikat doma, nemusí potom jezdit na žádné infuze. Pokud ten pacient je po první atace a dostal tu léčbu kortikosteroidy, což je podmínka úhrady všech ostatních léků, tak dostane takzvané chorobu modifikující léky. To jsou léky, které vlastně jsou na trhu od roku 96 a postupně jich přibývá, a které mají změnit tu trajektorii, kterou jste viděli u toho přirozeného průběhu choroby. A my dneska máme těch léků asi 14, snižují počet těch akutních atak, a mají oddálit progresy invalidity. Samozřejmě každý člověk reaguje na léky jinak. Jsme velmi individuálně uspořádáni a někteří nemáme receptory pro to nebo pro ono, nebo tu metabolickou cestu, kterou to léčivo musí projít v buňce. Naše tělo neumí. A je velmi dobře, že nám přibývá těch léků, protože pokud pacient nereaguje na nějaký z těch léků, tak můžeme tu léčbu změnit. No a v každém stádiu choroby pak potřebujeme podat to, co uleví symptomům té nemoci. Tady musíme trošku dávat pozor, aby ten pacient nepolikal hrstě léku a jeden nešel proti druhému, ale samozřejmě, pokud má pacient bolesti nebo křeče, tak nebudeme váhat s tím ho léčit. Na druhou stranu, tohle jsou všechno léky, o nichž rozhoduje lékař. Samozřejmě, tady a tady je to tak, že rozhoduje po diskusi s pacientem. S těmi kortikoidy to tak moc není, protože my víme, že je musíme podat co nejrychleji a v dostatečné dávce, abychom zachránili některé nervové buňky. Ty nervové buňky samozřejmě mají daleko větší šanci přežít, pokud jsou kortikosteroidy podány, protože to stabilizuje membrány a to znamená, že ta buňka se tak snadno nerozpadne. V nervovém systému není regenerace ve smyslu, že když si přeříznete periferní nerv, tak on vám doroste, pokud vám ho dobře sešijou. Nic takového se neděje v centrálním nervovém systému, takže my bojujeme dopředu o každé to nervové vlákno. Jo? Když jako nechceme, aby pacient ztrácel ta vlákna, protože ta vlákna jsou nositeli funkce. V České republice máme 15 center, která všechna získala. Během tohoto podzimu ten titul Centra vysoce specializované péče. To znamená, že musí splňovat určité podmínky, kde mají dostatek erudovaných lékařů, dostatek erudovaných sester, které mají akreditovaný kurz pro roztroušené skleróze. A mají k dispozici určitý komplement dalších pracovníků. To znamená, mohou vám doporučit a sehnat psychoterapeuta, fyzioterapeuta, sociálního pracovníka, prostě všechno to, co my považujeme za nutné, a mají spolupráci s dalšími odděleními, ať už je to radiologie, ať už je to biochemie, tak abychom imunologie, urologie, abych, aby vás poslali k někomu, kdo nevidí poprvé v životě pacienta s roztroušenou sklerozou, ale má zkušenosti s těmi symptomy, které pacient má. To přijímání nových pacientů se pořád ještě řídí kapacitními možnostmi, protože samozřejmě, když bychom přeša, pře, přešli příliš daleko za tu kapacitu, tak bude klesat kvalita, protože, jak víte, v celém zdravotnictví chybějí lékaři, chybějí sestry. Takže se může stát, že pacient dlouho čeká na to přijetí, pokud chce chodit někam do určitého centra. Jinak v každém případě je možné oslovit pojišťovnu, která je povinna zajistit pacientovi Včasný, včasný, včasné ošetření. Co se v těch centrech děje? Tak jsou to pravidelné kontroly toho neurologického stavu. Jsou tam krevní odběry, které jsou předepsané pro určité léky. Pravidelná magnetická rezonance v těch prvních letech choroby je to každý rok. A pak další vyšetření podle typu léčby. Ty léky, jak přibývají, tak jsou více a více účinné. A to samozřejmě sebou nese větší a větší nebezpečí nežádoucích účinků. A také určité plány k tomu, jak snižovat toto riziko. To znamená, že pacient opravdu musí být dostatečně odpovědný za svůj vlastní zdravotní stav, tak aby navštěvoval všechno ta vyšetření, tak jak je předepsáno, protože jinak si může ublížit a může to vést k závažným stavům. Jedině v centrech také mohou být nabídnuty klinické studie. To znamená, že můžete požádat o zařazení do klinické studie, která se děje s novými léky. Má to tu výhodu, že dneska už málo studií probíhá proti placebu, to znamená proti neúčinné látce. To znamená, že většinou už se zkouší dva léky proti sobě, takže pacient z toho může profitovat tím, že může být na novém léku, který může být účinnější. A všechna všechny ta centra procházejí audity zdravotních pojišťoven a taky samozřejmě těmi nemocničními audity, takže se můžete spolehnout na to, že tam ta péče je poskytována tak, jak má. Co je cílem léčby roztroušené sklerozy? My jsme v době profesora Jedličky nikdy netušili, že by se pacient mohl třeba stabilizovat na řadu let nebo by se mohl dokonce zlepšit. A teprve s příchodem těch opravdu moderních, nejúčinnějších léků se ukázalo, že možná jako něco takového je možné. V onkologii taky máme dlouhodobou remisi, v reumatologii máme dlouhodobou remisi. Tady se tomu začalo říkat žádný průkaz aktivity nemoci. Jsme všichni takový trochu skeptický, takže je možný, že budou nějaké možnosti, jak detekovat nějakou aktivitu, ale prostě to, co umíme, tak tím tu aktivitu nedetekujeme. to se samozřejmě snadno řekne. Hůř se to v praxi udělá, ale v nových standardech, které jsou připravovány během tohoto roku, to máme jako cíl léčby. Takže my se vlastně soustředíme na to, aby pacient neměl prokazatelnou aktivitu nemoci, aby neměl relapsy, aby neměl progresy té invalidity a aby neměl žádná nová ložiska na magnetické rezonanci. To je takzvaná NEDA 3, my bychom moc rádi k tomu přidali ještě to, že by mu ten mozek atrofoval jenom tak, jako všem zdravým lidem. To znamená pomalinku. A tohle je ještě těžké, protože technicky nejsou všechny magnetické rezonance na to připraveny, ty softwary tady nejsou úplně k dispozici a není dostat o tom, co všechno ovlivňuje tu atrofii, takže my nejsme úplně schopni tohle to říct, ale přesto my se tou atrofí zabýváme přes 20 let ve a myslím si, že do budoucna už se i chystá, že ty mašiny rezonanční budou mít tento software zabudovaný, který bude schopen měřit i jednotlivé úseky toho mozku, jednotlivé části, abychom věděli, jestli ten pacient z té léčby opravdu profituje, takže je zcela stabilizovaný. Jak jsem říkala, je to průnik toho, že člověk nemá relapsy, nemá progresy invalidity a nemá nic nového na magnetické rezonanci. A tady je ta představa, že by měl ještě se ten úbytek mozku rovnat tomu, co mají všichni ostatní, to znamená 0,1 až 0,3 mozku ročně. Což už některé léky, které máme k dispozici, umí. A zase je to velmi individuální. U někoho to umí i ty interferony, ale u více lidí to umí ty více účinné léky. Jaké jsou ty naše léčebné možnosti? Tak po první klinické atace. Které říkáme klinicky izolovaný syndrom. Ale to jenom tehdy, když nejsme schopni prokázat, že tam je roztroušenost toho procesu v čase a v prostoru nervového systému. Tak tam máme k dispozici jenom ty injekční léky. Ale jestliže jsme prokázali, že ten proces je roztroušen v čase a v prostoru, takzvaně diseminován, tak můžeme použít i teriflunomité tabletka, která není moc šikovná u žen, které které plánují těhotenství, protože se musí vysadit předtím a vymít z těla ten lék. Ale to také není zas tak strašné. A jednáme s pojišťovnou o tom, aby nám i dimetylfumarát dala tak, jako mají všechny ostatní státy na světě výjima České republiky do první linie. Toho pacienta sledujeme v tříměsíčních až šestiměsíčních intervalech a pokud tato léčba není dostatečně účinná, to znamená, pacient má dál relapsy, progreduje ta invalidita, je tam aktivita na magnetické rezonanci, tak léčbu takzvaně eskalujeme, protože bojujeme s tou chorobou, tak používáme tyhle ty vojenské termíny a dochází k eskalaci na léky, které mají sice víc vedlejších účinků, ale také prokázanou vyšší účinnost, jako je fingolimod, natalizumab, okrelizumab, kladrybí nebo alemtuzumab. To jsou léky, které se musí už opravdu dobře hlídat ta, ty nežadoucí účinky a takzvaná farmakovigilance, to znamená bdělost stran těch farmaceutických přípravků, které používáme. Bohužel o tom, kdy který lék můžeme použít, u nás nerozhoduje lékař to je něco, co si myslíme, že by pacientské organizace se trošku víc měly starat a bojovat za to, aby byl ten lék přístupný tak, jak rozhodné lékaře, ne tak, jak rozhodné pojišťovna. My bohužel jsme vázáni pravidly plátců, nikoli medicínou. A je velmi zajímavé, že i náš státní ústav pro kontrolu léčiv je schopen prostě přiřadit úhradu ne podle medicínských dát, ale podle toho, jak se dohodne s pojišťovnami. Můžete se zeptat, když je vám dobře a prodělali jste první ataku a cítíte se úplně zdraví, proč léčit? Protože my víme, že když se neléčí, tak po 11 až 15 letech 60 lidí potřebuje hůl, aby ušlo 100 metrů. A vzhledem k tomu, že ta choroba může začít ve 20 letech, tak to není moc dobrá prognóza. A my už dneska máme data o tom jednoznačně, že když se začne léčit včas, takže ta trajektorie té normální, toho normálního průběhu choroby se změní a ten pacient neprogreduje. Tohle to jsou jenom injekční léky, jenom interferon a glatiramer acetát. Tak můžeme změnit, i když ten pacient vlastně se cítil dobře a i třeba lékař mu tehdy, protože to už je samozřejmě řada let, mu řekl, tak ještě počkáme, nebo měl nějaké vedlejší účinky po těch injekcích, řekl, a to v žádném případě si píchat nebudu, nebo bojím se injekcí. Tak prostě za pár let je to vidět. A to my nechceme. Proto se snažíme všechny pacienty léčit včas a přesvědčit je, že to má smysl. Kde ta dlouhodobá data můžeme získat? Ty samozřejmě nejsou od farmaceutických firm. Žádná firma nebude dělat desetiletý pokus, protože farmaceutická firma potřebuje vydělávat, aby mohla ty peníze investovat zase do dalšího výzkumu. Ale e, už před mnoha lety, jak jsem říkala, ty Skandinávci, teda už před víc jak 50 lety, geniálně vymysleli ty registry. A e, jako ve Švédsku, Norsku, Dánsku nikdo nepidepisuje žádné informované souhlasy. Jeho data jsou prostě sledována a tečka. Je to prostě ze zákona povinné a oni jsou schopní potom propojit registr infekčních chorob s registrem rozstroušené sklerózy, e, e, registr smrtí, příčin úmrtí s registrem roztroušené sklerózy, takže oni mohou potom se dívat na data z těchto globálních hledisek a podle toho tu zdravotní péči upravovat. No, tak my v České republice máme registr od roku 2013, daleko déle je sledován stav pacientů s roztroušenou sklerózou v mezinárodní databázi, která se jmenuje MS Base, sídlí v Melbourne a má data kolem 40 tisíc pacientů, a spojuje se teď s těmi velkými národními registry, které mají italové, francouzi a ti švédové. A když už máte několik tisíc pacientů, tak se můžete samozřejmě dívat na určité trajektorie toho, jak se vyvíjí ta choroba, když je léčena po deseti letech průběhu, nebo od začátku. A tam je opravdu velký rozdíl. A ten rozdíl se projeví prostě až po mnoha letech v té invaliditě, v té míře Invalidity. Takže my jsme. Bojovali několik let o to, aby naši kolegové souhlasili s tím, že opravdu se budou zanášet data do registrů. A máme registr REMUS, který nám dneska je už schopen po šesti letech vydat nějaká ta data. A vypadá to, že opravdu to odpovídá tomu, co jsme viděli z těch zahraničních registrů, že naše populace se nijak neliší právě v tom, že když je léčena od počátku, že je schopna ta léčba udržet pacienta v práci. A tohle je jeden z hlavních vlastně našich argumentů pro to, aby ta drahá léčba byla hrazená, protože pacient, který pracuje, platí daně, nebere invalidní důchod a přináší nějakou sumu do hrubého domácího produktu. A tím vlastně se vrací všechny ty investované prostředky do léčby. Čili tohle to považujeme za velmi důležité a tak u nás ze zákona podepisuje pacient informovaný souhlas. Nebojte se toho, ta data jsou velmi dobře ochráněna. Ten registr vlastně založili právníci, takže my máme veškeré povolení od úřadu pro ochranu osobních údajů. A ty registry ukázaly už před lety. Ten italský registr ukázal, že když se léčí včas, že doba do Té invalidity, která je charakterizovaná tím, že pacient ujde 500 metrů, je prodloužena o 7 let a doba do té hole na 100 metrů je prodloužena dokonce o 12 let. Čili to nejsou žádné prodloužení života o týdny, jako mají onkologové. My tady jednáme o letech a o letech kvalitnějšího života. Jenomže tak je potřeba, aby pacient něco dělal pro sebe. A to je úloha, která, kde rodinní příslušníci mohou hodně pomoct. Protože člověk, který si čas od času připomene, že má chorobu, která je nevylečitelná, přece jenom propadne depresi. To je samozřejmé, my jsme na to připraveni, nabízíme tu terapii jak tabletkami, tak psychoterapií, protože to funguje nejlépe společně a ta psychoterapie je stejně účinná jako ty léky. A my ale víme, že bez toho, že se zase zmotivuje k tomu, že pro sebe něco bude dělat, to prostě nefunguje. Ty samotné léky nestačí. Proč? Jednak je tady ten první požadavek přestat kouřit. To opravdu není lehké, je to těžká závislost, je to závislost, která se závislostí rovná závislosti na heroinu. Takže my vůbec neočekáváme, že to prostě někomu řekneme, on druhý den odloží cigaretu a těch 30 cigaret, co vykouřil, vykouřil denně, úplně bez jakýchkoliv problémů. Jako zahodí. To se neděje. To se neděje. To je opravdu těžký proces, ale ten člověk se pro něj musí rozhodnout dobrovolně. Druhá věc je, musí se hejbat. Je spousta lidí, kteří dneska sedí u počítače od rána do večera, a tak možná jednou za týden se někde proběhnou. To je málo. Jo, my víme, že minimálně třikrát až pětkrát týdně ta fyzická aktivita, alespoň půlhodinová, je potřeba, nebo alespoň dvacetiminutová, pokud je dva, pětkrát týdně. A Moc ze začátku nezáleží na tom, jaká. Jestli jste dělali rádi nějaký sport, dělejte ho dál, ale nezůstaňte sedět a koukat na televizi. To ten mozek atrofuje ještě rychleji. Po třech hodinách koukání na televize denně vám opravdu se ten mozek zmenšuje. To jsou dneska prokázaná data. Takže my chceme, aby ten pacient byl aktivní a aby pečoval o svoji fyzickou kondici. A jak říkám, je to jedno jak. Já nemůžu prosit pacientovi, který se bojí vody, radit, aby chodil plavat. To nebude fungovat. Fungovat bude jenom to, co ho baví. Ten mozek je takhle udělaný. Takže musíte si sami najít něco, co vás baví. A pokud je tam nějaký specifický defekt, to znamená špatně hejbu e, prsty, tak tam je na, na řadě fyzioterapeut, který řekne, budete dělat tohle a tohle. Až se to spraví, budete dělat cokoliv budete chtít, ale musíte se hýbat. Při tom pohybu vznikají takzvané endorfíny, které mají velmi dobrý vliv na funkce imunitního systému. Oni tak jako pohladí ten imunitní systém a uklidní ho. A to je to samé, co my děláme kortikosteroidy. Jo? Takže vlastně vy si vyrábíte léčiva, když se hýbete. To je potřeba si uvědomit, že to má jako několik efektů, že to není jenom to, že budete mít lepší svalovou hmotu. Zrovna tak je ale důležitá duševní kondice. To je něco, co spousta lidí zanedbává, podléhá tomu stresu, pořád pracujeme. Máme spoustu pacientů diagnostikovaných a oni mají tři zaměstnání. Jo? To není dobře. To tak, tak jako ten organismus prostě není udělaný. To musí nějak špatně skončit a máme taky samozřejmě pak v psychiatrické péči spoustu těch vyhořelých manažerů. Takže tohle není cesta. To imunitní systém nemá rád, imunitní systém se chce v noci vyspat, takže ten člověk, který zkracuje spánek, zkracuje svůj život. To jsou všechno věci, které jsou věcmi zdravého rozumu, ale my jsme ho nějak zahodili. Dnešní doba ho prostě vymazala a je potřeba se k němu vrátit. Je potřeba minimalizovat alkohol, ne, že by měli pacienti abstinovat, ale ukazuje se, že to, jak se říkalo, že je teda dobré popít červené víno, tak to má své, své limity a ty limity se pořád zmenšují. Takže je to vlastně nervový jed, tak jako říkat si, že jednou za čtvrt roku se klidně můžu opít, prostě v tu dobu, Zmizí řada nervových buněk. S tím se nedá nic dělat. To, to víme, a e, nemá smysl tam, kde je nějaké poškození zánětem ještě přidávat něco dalšího. Ale jak říkám, neznamená to abstinenci. Samozřejmě, ostatní látky, které poškozují centrální nervový systém, jsou taky špatně. Takže drogy a podobné věci. A pozor, jako marihuana, jako něco velmi populárního mezi pacienty s roztroušenou sklerózou, pravidelné používání marihuany u mladých lidí, zhoršuje kognitivní funkce. Takže to není, to není, lék na roztroušenou sklerózu. Je to lék, který odstraňuje některé symptomy v pozdních stádích nemoci, kdy na té kognici už tolik nezáleží. Ale pokud chce člověk duševně pracovat, tak ta marihuana tam nemá co dělat. Hlídat váhu a stravu. Jak jsem mluvila o té obezitě, tak ta, ta obezní tkáň produkuje pro zánětlivé faktory pro ten imunitní systém. Takže jako pokud možno normální váha. A ta strava omezit sůl, přidat probiotika. Prebiotika se říká dneska, že by mohlo tomu mikrobiomu pomoci, když někteří imunologové jsou skeptičtí, protože říkají, že to je vlastně něco, co se také nedostane moc dál než za žaludek. Ale jsou prokázané i studie na krysách z, z probiotiky, že mají smysl v tom zlepšení funkce imunitního systému. Vitamin D, určitě nenechávat si pro sebe nové příznaky, neříkat si, ono to přejde, protože ta doba, ono to přejde, je dobou, kdy se ztrácejí ty axony zcela zbytečně, protože při té léčbě kortikosteroidy by se ztrácet nemuseli. A samozřejmě, pokud člověk vyvine nějaké další choroby, tak je léčit, protože všechny ty choroby se potom Čítají dohromady. Takže když 50-letý člověk vyvine vysoký tlak a nebude ho léčit, tak ten vysoký tlak bude to, co ho zabije, ne roztroušená skleroza. Jo? Čili je potřeba prostě udržovat celé to tělo v dobré kondici. Máme na to tuhletu brožuru, která byla lončovaná na uh, Sjezdu Ectrims v roce 2015. Je to vlastně celá iniciativa, která se netýká teď jenom roztroušené sklerozy. Tenhle, ten, tohle hnutí je teď uh, to zdraví mozku, Brain Health, je populární u dokonce Alzheimerovy choroby, ale také u normálního stárnutí. To znamená udržet ty funkce mozku na nejlepší možné kvalitě po co nejdelší dobu. No a teď rodinní příslušníci. Možná se to netýká úplně vás na začátku choroby, někoho z vašich blízkých, ale je potřeba nenechat se pohltit stavem toho člověka, starejte se o mě. Teď jsem já tady ten, kdo potřebuje tu péči. Pokud možno by měl ten pacient dělat všecko, co může sám, protože jakmile se položí do, toho, do té role oběti, tak ten imunitní systém začne fungovat úplně jinak. Existuje už dneska obor psychoneuroimunologie a my víme, že právě ta motivace, ta aktivace toho pacienta je strašně důležitá. Takže vy se nesmíte vyčerpat, vy se nesmíte oddělat, vy se nesmíte zničit, protože může přijít situace, která bude horší než ta, která je teď. Takže je potřeba udržovat péči o sebe, o svoji duševní pohodu, i tu fyzickou kondici, zdrovna tak jako ten pacient. A je samozřejmě s výhodou, a ukázalo se, že i když pacienti se zapojí do práce pacientských organizací, tak to má velký význam, nejenom pro jejich sociální život, ale taky proto, že oni tím získávají jakoby víc sebevědomí a. Takzvaný empowerment, to znamená, že se jim by dostává do rukou síla, protože oni pomáhají těm druhým. Tím se dostáváte z té role oběti. Jestliže děláte něco pro druhé, tak vám nezbývá čas na to, jako já jsem ta oběť. On to takhle nikdo neřekne, já jsem ta oběť, že? Jo? Já jsem ten chudák a já prostě potřebuji, aby se ty druhý starali o mě. To je jako hrozně jednoduchý. Takže tím, že se pracuje pro druhé, se ukázalo, a na to jsou studie. Na to jsou velké studie. Se ukázalo, že těmhle lidem se dlouhodobě daří lépe. Takže je to taková pozvánka. Máme tři pacientské organizace, můžete si vybrat. A určitě najdete něco, co může být užitečné. A dokonce nemusíte pracovat, teda tohle vypadá jako, že mluvím proti našim zájmům, ale můžete pracovat pro jinou pacientskou organizaci. Jo? Abyste neměli pocit, že jste pořád obklopeni lidmi s jednou chorobou. Ale i to dává prostě... Nějakou zvláštní sílu tomu imunitnímu systému a te, tomu duševnímu stavu, aby se vám dařilo lépe. Je potřeba, aby si zdraví uchovali své koníčky stejně tak jako pacient a čas pro sebe. Vymezit si, dát si ty limity, postavit si ty hranice, co jste ještě schopni dělat pro ty druhé a co už musíte teď začít dělat pro sebe. Takže uchovat si pro sebe ten prostor, ten čas, abyste měli čas na svoji vlastní psychohygienu, abyste mohli ten stres, který přece jenom na vás padá z toho, že někdo z rodiny je nemocen, abyste ho mohli nějakým způsobem vyvětrat, ošetřit, zmanagovat. Takže na závěr, choroba je. Samozřejmě chronická, my ji neumíme vyléčit, ale už dneska se dá ta choroba zastavit u mnoha pacientů. A my vlastně neléčíme příznaky, my léčíme to vlastní onemocnění. To je velká výhoda, to není moc takových chorob v neurologii, kde opravdu se dotýkáme těch vlastních mechanismů nemoci lékama. Je to ale jenom tehdy, když je podána včas, čili odkládání léčby, očekávání, že teda to zvládnu alternativními způsoby, není úplně na místě. My jsme viděli spoustu pacientů, kteří se opravdu strašně zhoršili po různých alternativních metodách a hlavně vysazení té základní léčby. Usilujeme o to, aby pacient byl práce schopný, aby byl soběstačný, aby mohl založit rodinu, aby ji finančně utáhl. A tohle všechno už dneska u většiny pacientů je ta léčba vedena správně. Ty poznatky pořád přibývají, léky přibývá, takže ten management té choroby je jakoby před, z hlediska pacienta je jednodušší, protože máme výběr. Z našeho hlediska lékařů je to trošku větší stres, protože jak se budou vyvíjet vedlejší účinky, když budeme dávat ty léky po sobě. Ale to je naše věc. Tohle je naše věc. To, že jste léčeni, je samozřejmě úplně základ a já jsem opravdu ráda, že se podařilo u nás přesvědčit pojišťovny, že téměř všechno hradí tak, jak potřebujeme. Máme ještě nějaké samozřejmě věci, které bychom chtěli vylepšit a máme příští týden setkání s náměstkem pro zdravotní péč, všeobecné zdravotní pojišťovny a doufáme, že to zase někam trošku posuneme. Je opravdu důležité, se účastnit aktivně té farmakovigilance, hlásit ty nežádoucí účinky a dělat všechno to, co ten lékař teda vám doporučí, že se má dělat jako jejich omezení. Proto je dobré, když pacient zná mechanismus účinku léku, na kterém je, aby věděl, na co má dávat pozor a jak si má počínat. Čili měla by to být dohoda s pacientem. To říkají i, ta, i ty guidelines mezinárodní. U nás, jak jsem říkala, bohužel to není dohoda s pacientem, ale jenom s pojišťovnou. Takže Tady máme ještě, ještě velké rezervy, ale přece jenom už v některých případech ty možnosti výběru existují. Takže já bych ráda poděkovala i svým spolupracovníkům, i vám za pozornost a máme možnost dotazů. Tak dámy a pánové, vaše otázky. Já doběhnu s mikrofonem, tím, že se nám konference natáčí, tak aby bylo slyšet váš hlas i v záznamu. Já mám připraveno ještě řadu slajdů, kdybyste chtěli o jednotlivých lécích, ale ono nemá smysl o nich mluvit najednou. Stejně člověk si nezapamatuje ty mechanizmy léku jednotlivě, ale kdyby šlo o nějaký lék, tak já můžu pokračovat a najet na, na ten mechanismus. Dobrý den, paní profesorko. Já vám zavolení dva rotazy. Ten jeden je, kolik by měla být optimální hladina vitamínu D pro pacienta s RS, tedy kolik nanomolů, a ten druhý je. Pokud jsem měl na interferonu beta, řekněme, eh, minimální příznaky vedlejší, jestli on málo funguje? Předpokládám, že na něm jste. Ano. Pak, když na něm nemáte problémy a nemáte ataky, ano. tak funguje. Jako těch lidí je přibližně 30 až 40 Pardon, to dlouho... znamená, že mě na začátku, když by po něm bylo v úvozovkách, málo blbě. Jsou lidi, kteří se s tím lékem sednou hned od začátku a jsou mm -hmm. lidi, kteří se s ním musí směřovat několik měsíců. To ale nehraje roli v tom efektu. Pokud na něm nemáte ataky a není nic nového na rezonanci, tak není žádný důvod tu léčbu měnit a máte to štěstí, že prostě nemusíte se bát závažných vedlejších účinků. A až jednou nějaká ataka přijde, tak se to změní na něco jiného. Až můžete být v klidu, že je čím pokračovat. Super, a ta hladina vitamínu D, já musím popravdě přiznat, že neumím přepočítat ty nanomoly a, a mikrogramy. Uh, ty to víš z paměti? Tak. tak. Jo. Ano, já to pře pře přeříkám. Uh, 150 nanomolů je, je ta naše naše cílená hladina. Děkuji za dotaz i za odpověď. Další. Vyčerpávající přednáška. Tady, Tady ještě. S dovolením jenom bych se zeptala, dá se předávkovat tím vitaminem D? No, v našich podmínkách asi moc ne. Existují nějaké protokoly z Jižní Ameriky, kde se používají opravdu desetitisícové dávky denně. S tím, že je potřeba si uvědomit, že... Ta, ten náš příjem běžný v potravě teda bohužel není ani těch 400 jednotek. Černý člověk na rovníku v Africe přijímá kůží přibližně 10 tisíc jednotek. Jo? Takže vy, když jíte 2 to ještě to projde teda zažívacím traktem, tak jste úplně v pohodě, když jíte 4 tisíce, jste v pohodě, ale je to dobře měřit. Jo? Když byste chtěli jít do těch vyšších dávek. Ale my teda v žádném případě tyhle ty protokoly s těmi megadávkami vitamínu D nepodporujeme to nemá evidence based za sebou, nemá to žádné studie, které by jasně prokazovaly, že to stačí. Jo, to jsou lidi, kteří prostě berou 300 000 jednotek jednou týdně a mají pocit, že tímto pokryjou všechno. Ten vitamin D zřejmě hraje roli i v tom vzniku té choroby. Takže když ho tam nebylo dost v dětství, vy to prostě v dospělosti nedoženete tím, že ho teď budete jíst sto násobek toho, co je potřeba. Já děkuji za odpověď. Je nějaká otázka ještě? Tady ano, tady ještě, ještě. pak tady dole. Dobrý den, děkuji za krásnou přednášku. E, já jsem se chtěla zeptat na dvě věci. Jedna se týká teriflonomidů, kde se používá už třeba nějakou další dobu nebo od kdy, je, od kdy je k dispozici pacientům i ve světě, jak je to u nás a jak funguje. A pak jsem se chtěla spíš takový koment. E, jak poslouchám jiné pacienty z RS, tak často se stává, že prostě měli nějaké příznaky, šli k neurologovi a on nic nezjistil. Jo, nějak se to jako. A to je opravdu velmi časté, tak jsem se chtěla zeptat, jestli v tomhle smyslu existuje nějaká snaha o vyšší edukaci těch neurologů. Jako, já to nemyslím nějak zlé, ale jestli v tom je nějaká jako organizovaná snaha. Tak zásadně, jestliže příznaky trvají 24 hodin a jsou nové nebo jsou zhoršené ty, které už byly, jakoby pod kontrolou, tak je to vždycky potřeba brát jako ataku a přelečit kortikoidy. Tečka. Jestliže to nějaký neurolog v České republice ještě neví, tak mě už je z toho špatně před 30 let, nedělám nic jiného než osvětu, Ale samozřejmě, že jako, se to stát může. A protože jsem viděla, když to říkáte, jak tady pár lidí přikyvovalo, tak to zřejmě bude větší problém, čili my to zase můžeme probrat. Teď za týden je neurologický sjezd, kde máme výukový kurz, ale zase oslovíme jenom ty, co tam přijdou. Jako, ne, jako bohužel nedokážeme oslovit víc lidí. Vy na tom prostě jako pacient musíte trvat a když vám ten neurolog, kterého jste navštívil nevyhoví, tak prostě budete hledat jiného. Asi tak. Který flunomidu? Já, ona už tam naskočila, ta další přednáška, takže já se nedostanu k těm, tomu mechanismu účinku, ale to nevadí. Já myslím, že režie nahoře může přepnout. Pána slyší, přepíná. Tak linku. Tak já se dostanu tady hned na začátku. Tohle je mechanismus účinku teriflunomidu, který působí přes tenhle enzym s tím strašným jménem a vlastně brání tomu, aby se mohly množit aktivované lymfocyty. brání jejich množení. A my vlastně se učíme, nebo jsme se učili 30 let, používat léky od hematoonkologů, za, kteří zabíjejí ty, ty lymfocyty, protože mají spoustu těch chorob, kde se ty lymfocyty množí maligně. A Tohle je ale lék, který je první metabolitem látky, která se jmenuje leflunomita, která se mnoho a mnoho let používá v reumatologii. Takže u reumatoidní artritidy tam je mnoho dat, z, o účinku a vedlejších účincích. A ten teriflunomit má oproti interferonu a glatiramer acetátu jednu výhodu. Zaprvé je to tableta, to je samozřejmě výhoda jakoby praktická. Ale má jednu obrovskou výhodu a to je, že má data na to, že zpomaluje tu atrofii mozku. Takže je to jediný z té první linie, který opravdu má data dlouhodobého zpomalení atrofie mozku a tím pádem s tím související invalidity. Ono se ukázalo z dat těch placebových studií, že to koreluje velmi dobře v dlouhodobém horizontu, že když tomu člověku rychle ubejvá mozek, že to, co, on vyčerpá ty rezervy, takže ono to není vidět hned, ale za pár let jako ta invalidita tam naskočí. A tady je jediný problém, že ten lék nesmí e, zůstat v těle matky, která se rozhodla otěhotnit nebo která je těhotná. Ale lze, ne, v řadě zemí se to dělá tak, že prostě v momentě, kdy ta žena otěhotní, ale nesmí to teda jako zjistit ve čtvrtém měsíci, jo, to jsou taky takové expertky, e, tak když to zjistí hned, tak se udělá takzvaná výmývací kůra, kdy se dává pět dnů, prostě tři pitlíčky takové látky, která se jmenuje kolesteramin, to se vypije ve vodě a ten lék se na to naváže a vypadne z těla ven a pak prostě to těhotenství proběhne bez problému, jinak je to teratogen, takže vlastně by to jako neměla, neměla matka mít v těle, když uh, plánuje těhotenství. Gynekologové tvrdí, a já myslím, že Eva to potvrdí, že 50% těhotenství prý není plánovaných, takže uh, je to takový trošku těžký. Jo? Když se to plánuje předem, tak se to dá udělat samozřejmě, a jenomže ono zastažena nebo těhotní jako druhý den, že jo? takže jako, a může nastat půl roku, kdy není léčená, což taky jako úplně nechceme. No, ale teď se teda, o tom bude mluvit, bude moct otěhotnět, nejenom otěhotnět, a, a, ale i být v těhotenství a přikojení na interferonu a takže to se trošku zjednoduší, tahle ta situace. Jo? Takže ten převod mezi teriflunomidem a třeba kopaxonem nebo interferonem beta pak je z hlediska pojišťovny jednoduchý, to, to není problém. Ale jako je to jeden z těch léků první volby, které vlastně Můžeme použít u žen, které už mají ty dvě nebo tři děti a už žádný další nechtějí, tak tam to není samozřejmě žádný problém. Tak další dotaz. Tak ještě tady a potom. Děkuju. Já jsem se ještě chtěla zeptat, jak působí spánek na oh. rozvoj té choroby roztrženeckého sklerózy. Co se týká toho, kdy ten člověk spí, noc, den? To je jedno. Vy musíte naspat nějaké množství doby, protože ten mozek si potřebuje zpracovat informace, metabolismus si potřebuje zpracovat, co potřebuje a je jako nedostatek spánku je prostě stresový faktor. A jedno, jestli stres je způsoben infekcí nebo nedostatkem spánku. Dneska jsou lidi tlačený k tomu, že jakoby měli mít větší výkon a tím pádem nemají čas dost spát. Moje šéfová bývalá byla vlastně jeden z největších spánkových odborníků na světě. A já jsem za ní před mnoha lety přišla a říkala jsem, Sonio, jako, sorry, tady všichni se tváří, že jim stačí 4-5 hodin spánku. A já prostě, že jsem 8 hodin, já jsem intelektuálně nevýkonná. Co mám dělat? A ona říkala, no dělej nic a spí, jak potřebuješ, protože ty lidi dřív umřou. Ten mozek to prostě, jo, ty jak si neodpočine, on to pak dožene tím, že teda, jako, si odpočine v hrobě. Dobrý den, já jenom doplním. Mamka to myslela spíš z toho, že já z předchozího profesního života jsem to měl nastavený tak, jako že, když to řeknu v uvozovkách, byl jsem spíš noční pták. Jo, takže i teď chodí vám spát jakoby spíš déle, řekněme po půlnoci a vstávám kolem deváté. Pokud jo, to... neusnete před půlnocí, no tak prostě se nedá nic dělat. Vy to můžete zkoušet o trochu posunout, protože i ty biologické hodiny jsou nastavené tak, že kolem té půlnoci prostě ty lidi dříve spali, protože nebyla elektrika. Jo? Že to je celý umělý, tohle ten posun. Ale jako spíše důležitý ten celkový počet hodin, než a říká se tam, že mezi sedmi a devíti hodinami je OK, když zase spíše jak více jak deset hodin, tak tím, jak se nehejbe, tak zvyšuje pravděpodobnost různých trombos v pozdějším věku. Jo? to taky není úplně ono. A nejde to dospat na jednou. Ten mozek to prostě má udělaný tak, že bychom měli spát každý den tu potřebnou dobu. Já se omlouvám, ještě jeden dotaz, co se týká roztrošená skleroza a modré světlo, telefony, počítače. Tam není žádný, žádná studie, která by Říkala, že to vadí. Obecně to modré světlo vadí tomu, že se vám produkuje melatonin, který vede k tomu, že usnete. Čili když se lidi dívají do poslední chvíle na televizi, tak se zhoršuje ta kvalita toho usínání. Jo? Protože se nevytvořil ten hormon, který ten spánek zařizuje. To je jako celý. Ale s roztroušenou sklerozou to nemá nic společně. Tak a já tady poprosím o spolupráci při mikrofonu dozadu. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jestli je velký problém, když mám za sebou první rezonanci a mám vlastně jenom mozek a krční míchu, tak jestli je problém, když nemám od začátku hrudní míchu? Ne. Pokud nemáte příznaky jenom na dolních končetinách, tak není. Mm. Zobrazení míchy je něco, co technicky není úplně dokonalý. Ta mícha má centimetr. Vedle toho máte aortu, která má víc než centimetr a v který tepe krev. A to je velký artefakt, protože prostě tam běží krvinky, které obsahují železo. Jo? A vy ležíte v magnetu. Čili to hází takzvané artefakty. A někdy ty silnější magnety dávají ještě horší obraz než ty 1,5 teslový magnety, které jsme měli dříve. Takže postavit celou tu diagnostiku nebo péči o pacienta na, na jenom zobrazení míchy, to prostě nejde. Jo, ono v tom mozku naštěstí jsou teda taky ložiska, které nemusí mít žádný příznaky a my se orientujeme hlavně podle nich. No a co přesně je příznak, který e, prostě se řekne, jo, tak máte něco v hrudní míše, uděláme tu rezonanci. Tak, když nemáte nic s horníma končetinama a nic na mozkových nervech a jenom to je na dolních končetinách, tak to musí být mezi krční míchou a spodkem míchy. Jo? Čili v hrudní míše nebo v bederní míše. Děkuju že všechna vlákna pro horní končetiny odcházejí z krční míchy. já mám dotaz. beru kopaxone. Do jaké kategorie léku se to stahuje z té první volby? To je, to, je Interferu? ta první linie. to je ta první linie. Úplně bezpečná, jako neškodná, a do, které, do interferonu nebo. Ne, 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 to je zvlášť. Jsou bezval, interferony bezval. a ah. uh, glatidamer acetát Ten mechanismus účinku, to se omlouvám, tady nemám, protože to je jako, lék, který máme na trhu těch 30 let. Uh, tam jde o to, že ta látka byla vyrobená za účelem vůbec neléčit. V 60. letech ve Weizmannově institutu byla snaha, když se modelovalo to onemocnění na krysách a v té době pozor, neurologové vůbec nevěřili, že roztroušená skleróza má s tímhle zvířecím modelem co společného. Tak oni používali antigeny toho centrálního nervového systému. A jako zkuste vyndat míš, míchu s myši, jo. to není tak jednoduché, takže oni si říkali, dobře, vezmeme ty aminokyseliny, ze kterých se skládá ten obal toho nervového vlákna a uvaříme z nich náhodný kopolymer, to znamená různě za sebou je složíme a to budeme používat na vyvolání té nemoci. No a podařilo se jim to uvařit tak, že to žádný kryse nic neudělalo, tak si to pak ty výzkumníci píchali sami, aby zjistili, jestli na nich to bude mít nějaký nějaký, jako na člověku nějaký efekt. Fakt, jako takhle to bylo, to je neuvěřitelná story. A, a, zjistili taky, že nic, jenom měli teda kožní reakce, měli nějaký fleky. A tak si říkali, ha, tak s tím zkusíme léčit, když s tím nejde vyvolat to, tu chorobu, tak to zkusíme použít opačně. A vůbec to nepoužili u roztroušené sklerozy, použili to u akutní diseminovaný encefalomielitidy, což je taky autoimunitní, ale je to jednorázový onemocnění spíš dětí než dospělých. No a pak někoho napadlo teprve to zkusit u ur sklerozy. Takže vlastně reálně se s tím začalo experimentovat až koncem 80. let. Čili 20 let oni jako, jo, vyrobili něco a teď vlastně to mělo úplně opačný efekt. Takže to připomíná ten mielín a vaše tělo to je jakoby, to je jako vakcinace, jo? jakoby vy, vy, vlastně dáváte tomu tělu něco, co má naučit ty nervové buňky, teda ty imunitní buňky, to tolerovat, ten mielín. A zdá se, že to taky zvyšuje vlastně populaci těch buněk, které jsou tolerantní vůči tomu. A ještě prosím jeden dotaz. V jednom slajdu, kde bylo uvedeno, že se nemají podceňovat ostatní nemoci, tak v závorce byla uvedena štítná žláza. Ano. Já se léčím se štítnou žlázou. Má to na sebe nějaký vliv? ne, na sebe to vliv nemá leda to, že by vám mohlo být hůř, nebudete léčit tu štítnou žlázu. To bylo proto, že nejčastější onemocnění štítný žlázy je autoimunitní a tyhle dvě autoimunity se združují tak, že to je až skoro ve 30%. Jako ne nějaký jako závažný onemocnění, ale něco se štítnou žlázou má až 30% pacientů s roztroušenou sklerozou a proto je potřeba léčit v obojí, aby ten pacient byl fit, protože štítná žláza může udělat to, že jste strašně unavená, jo? když se to neléčí. Takže jako ty příznaky pak se přičtou roztroušený skleróze. Jo? jo? Takže aby, aby, jako ten pacient byl fakt fit, tak by měl léčit všechno, co má. Děkuju. Tak, takhle předám řádky kytičku, roztroušenou kytičku. Já moc děkuji, a si vážím každé aktivity, kterou pacienti vymyslí sami, protože ta kreativita je něco, co zase je pro ten mozek skoro tak dobré jako ta fyzická aktivita. Protože to uspokojení, které to vyvolává, je dáno těma endorfínama a ty endorfiny pomáhají neuro, nejenom nervovému systému, ale imunitnímu systému. Takže já jsem za to vděčná a děkuji moc za tu kytku. Díky moc.